Národní obrození a buditelé Část první V současné době prožíváme obdobné období, jakým si již země koruny České v historii prošly několikrát. Vše České je dehonestováno, zešmě, zesměšňováno a potlačováno. Překrucují se dějiny. Vše České je v nich dílem obsaženo velmi málo anebo naprosto obráceně. Lidé se odnaučují mluvit správně česky. Do běžného rozhovoru se stále častěji vněšují cizí nečeské výrazy. Rádo by vzdělanci již ani nedokáží používat na místo cizích výrazů ty správné, české, nikoli proto, že by je neznali, nejmyž proto, že se nechtějí snížit na úroveň obyčejných lidí. Ale i mezi těmi takzvanými obyčejnými a běžnými lidmi se stále častěji zapomíná na naši nádhernou, bohatou a libuzvočnou materštinu a používají se výrazy převzaté především ze současné moderny, z angličtiny. A co je nejhorší, to, že i do našich současných knih jejich autoři vkládají právě velké množství amerikanistických výrazů namísto toho, aby použili naši nádhernou řeč. Současně s pomalým umíráním naší krásné řeči, ještě vyšším tempem ubývá ve společnosti slušnosti, morálky a lidství. Mezi lidmi se běžně používají výrazy, které by dříve slušný člověk vůbec nevypustil z úst. A pro naši morálku je naprosto devastující, že podobné výrazivo se stalo naprosto běžným slovníkem nejen novinářů, ale i spisovatelů politiků a veřejných činitelů. Jak můžeme chtít na nejmladší generaci, aby se naučila mluvit slušně, česky a kultivovaně, když se vulgarizmy, amerikanizmy a další hnusotou a to vše se na ní hrnou, hrne jako tsunami. Velmi, ale opravdu velmi stěžka, s tím můžeme něco udělat. To všechno naši předci zažívali též. I oni se museli vypořádat se ztrátou znalosti českého jazyka. I oni zažívali na vlastní kůži, že krásná, libozvučná čeština byla považována za jazyk sprostý, vhodný tak pro služky a podruhy. Dlouho to vypadalo, že je již nemožné zachránit český jazyk, ale nejen ten, ale i českou kulturu, historii a především hrdost na naši národnost když to již vypadalo na nezvratný konec české kultury, jazyka a národního uvědomění, objevili se první buditele. Lidé, kteří si toto hrozící nebezpečí uvědomovali a postavili se mu. Zpočátku byli zesměšňováni, vysmíváni a včeli jak pomlouváni, aby nakonec přece jenom ve společnosti zaseli semínko národního probuzení. Ti první razili cestu úspěchu se nedožili. Ale za nimi přišli další a po nich opět další. Až nakonec český jazyk, česká kultura, dějiny a hrdost nad příslušností k našemu národu zvítězila. A celý tento proces se nyní nazývá národní obrození. Dnes jsme v čase, které se vlast podobají těm, ve kterých žili naši první národní buditelé, i v dnešní době se potýkají ti, kdo se snaží obnovit naši kulturu, oživit ji, kdo se snaží vyburcovat národ z letargie a upozorňují na nebezpečí, kterému hrozí, ti všichni se i dnes, jako tehdy před sty lety, potýkají s dehonestací, se směšňováním, pohrdáním a hlavně potýkají se s hloupostí těch zaslepených idiotů, kteří si o sobě ale myslí, že jsou jakási elita. Nikoli však elita českého národa. Nýbrž elita jakéhosi umělého evropanství. Ti bláhovci ani netuší, že právně oni budou jedni těmi smě, jednou těmi směšnými figurkami. Již jednou si to český a moravský národ a sleský samozřejmě zažil. A pevně věřím, že se národní obrození i nyní vzedme do přívalu který oni z rácovské hlupáky smete na dějiště smetí i dějin. A tak se nyní ponošme do minulosti a zavzpomínejme již na jednou prožité, ale opět pozapomenuté české národní obrození. Pojďme si povídat o těch, kteří se o probuzení národní uvědomulosti a hrdosti tehdy zasloužili. Nejdřív se ale podívám na to, co vlastně České národní obrození bylo. Byl to dlouhodobý proces formování současného Českého národa, který probíhal přibližně od poslední třetiny 18. století do druhé poloviny 19. století. Zde říci, že České národní obrození bylo politicky završeno až roku 1918 vznikem národního státu. Jakož to bývá pravidlem, nic se neděje v jakékoliv společnosti osamoceně vždy jsou jevy provázející jakýkoliv vývoj spojeny se širšími souvislostmi. Proto i české dějiny byly součástí širších evropských událostí ovlivění, ovlivněných několika celospo, celospolečenskými jevy. V první řadě to bylo osvícenství. Abychom pochopili důvody, které vedly české patrioty ke vzedmutí zájmu čeství, jazyk, kulturu, literaturu, ale hlavně o dějiny národa, Musíme si tyto jevy osvětlit. V 17. a 18. století se začal měnit pohled na lidi, na svět kolem nich, zásluhou především tehdejších filozofů, a díky jim se osvícenství objevilo jako jistý intelektuální fenomén, který znamenal převrat ve vývoji evropského myšlení. V první řadě se vyznačuje odmítavou reakcí na barokní religiozitu pro niž staví své vlastní prostředky a možnosti člověka, který se obrací od naprosté podřízenosti dogmatům, především katolického náboženství, a tudíž slepou víru ve vše, co káže bez vlastního myšlení. Filozové právě pro toto nazývají religiozitou. A je to cesta k vlastnímu smyslu poznání. Objevil se racionalismus, ale také logika, a především, snad poprvé v lidské historie, široce pojímaný humanismus. Ten nespočíval pouze v postojích vedoucích k období renesance, tedy k obnovenému zájmu o klasické jazyky. Nejvíce názorným příkladem může být znovu objevení dávno mrtvého antického jazyka, latiny, ale i zájem o antickou literaturu, kulturu, po nejvíce malíství a sochařství, ale humanismus přišel s vysokým hodnocením člověka, lidské osoby, ve všech aspektech jejího života, včetně ochrany života jako takového, a to včetně její zbožnosti a cnosti. V humanismu, abych to řekl zkráceně a srozumitelně, šlo především o duši člověka. To vše přineslo osvícenství, ale nejen to. Vytvořilo vlastní duchovní etické a estetické principy, do té doby naprosto neznámé, které dali základ mimo jiné i dodnes platným konceptům občanské svobody, rovnosti a demokracie, pokroku a lidských práv. Bohužel tyto pojmy, které jsem právě nyní vyjmenoval, jako jedny ze základních prvků osvícenosti, jsou dnes hrubě pošlapávány, kráceny a v některých případech dokonce záměrně opomíjeny. Proto často hovořím o tom, že se ve své činnosti snažím o druhé národní obrození. V současné době jsou hrubě pošlapávány všechny filozofické, humanistické, ale i demokratické principy prosazené, prosazované již za doby osvícenství. Osvícenství toto rozednívání se lidské společnosti vycházelo z toho nejlepšího, co přinesla kdysi antika. To znamenalo, že se prosazovalo z antické doby jenom to lepší a nikoli v to zlé, co i antika přinášela, samozřejmě například nelidské na tresty, otroctví a podobně. A právě toto oproštění od negativních stránek antiky a naopak prosazování té lepší stránky doby vedlo k renesanci, tedy česky k obnově lepších částí dávno zapomenutých časů z doby antiky. A k tomu nesporně patřil i zmiňovaný humanismus. To vše, aby se vůbec mohlo prosadit, muselo být podloženo fakty, znalostmi a důkazy. Přispěla k tomu věda 17. století. Mezi výchozí zdroje osvícenství patřila vědecká díla Bléze Paskala, Reného Descartes, Pierre Baillie, Galilea Galileiho, Francise Bejkna či Isaaca Newtona. Abychom poznali, co se v jejich dílech objevilo, tak si o těchto velikánech, jenom o některých z nich, bez nich by nebylo zřejmě ani českého obrození, něco víme, něco více pověsme. Ono to má totiž souvislost. B.S. Pascal se narodil 19. června 1623 a zemřel 19. srpna 1662. Byl francouzský matematik, fyzik, spisovatel, teolog a náboženský filozof. Od mládí vynikal v matematice. Už jako desetiletý si sám odvodil několik věd Euklidovy geometrie. Jako patnáctiletý skonstruoval počítací stroj a o rok později napsal pojednání o kuželosečkách, které ocenila i Pařížská královská akademie a Descartes Toto pojednání pokládal dokonce za práci jeho otce, taktéž matematika, ale nikoli v tak geniálního, jakým byl mladý Blés. Matematice se Pascal věnoval až do roku 1654, kdy se málem zabil, když se na mostě splašil jeho koně a on i s kočárem zůstal vyset na zábradlí. Pascal se sice zachránil, ale upadl na dva týdny do bezvědomí. A když koncem listopadu přišel k sobě, měl mystické vidění, z něhož si zapsal toto. Oheň. Bůh Abrahamův, Izákův a Jákobův. Ne Bůh filozofů a učenců. Od té doby se již B.S. Pascal věnoval především filozofii a náboženství. A nejsem u toho, proč je jedním z jakýchsi otců pozdějšího osvícenství. Když se jeho sestra, kterou miloval, uchýlila do kláštera, zjistil při svých návštěvách, jak až přehnaně přísný a nelidský je klášterní řád a začal jej filozoficky cupovat na kusy. Samozřejmě se dostal do sporu s jezuity ovládanou Sorbonou, ale vedl si tak zdatně, podle jezuitů volno myšlenkářsky, tím, že stavěl život člověka, a to i v klášteře, nad víru v Boha. Do sporu se vložil i papež a spisy Paskala, museli být veřejně spáleny, ale ještě nikdy se nikomu nepodařilo spálit všechny závadné knihy. A tak se Paskalovi spisy četli i nadále, ale tajně. Nakonec byl ten klášter zrušen, neboť se prokázalo to, o čem Paskal psal a docházelo tam k podivným úmrtím jeptišek a chovanek. Veřejnost se potom dozvěděla, že to bylo především jeho zásluhou. Například Voltaire pokládal filozofické spisy Pascala za nejlepší, co kdy ve Francii vyšlo. Uznání vyslovil i Jean-Jacques Rousseau. Když se tohoto slavného filozofa Voltéra ptali, jakou knihu by byl nejvíc chtěl napsat sám, uvedl Voltaire, právě listy Venkovanovi. Tak se totiž Paskalovi spisy jmenovaly. Hlavním Paskalovým filozofickým a teologickým dílem je však kniha Myšlenky. Když si uvědomíme, v jaké době Paskal žil, není divu, že vysokému kléru, zvyklému na absolutní poslušnost a neznalost, kterých, které, které měly jejich ovečky, což tomu kléru přinášelo veskeré výhody, tak že jim pořádně pil krev. Tvrdil například, že Bůh svět na začátku postrčil a dal do pohybu. Potom však už byl k ničemu. Na druhé straně tvrdil, že jedině křesťanství oproti ostatním náboženstvím člověka může osvobodit. A hlavně, a nyní se vracím k tomu, co si zapsal po bezvědomí, ve stáří ona slova rozvedl. Posuďte sami, zdali již tehdy měl pravdu psal. Křesťanský bůh není původce geometrických pravd a řádu živlů. To je věc pohanů a epikurejců. Bůh Abrahamův, já Izákův, Jákovův, bůh křesťanství je bůh lásky a útěchy. A tady je skryta ohromná paskalová pravda. Víra v Boha by měla vést člověka k lásce, míru a útěše druhých, ale neměla by ovlivňovat přísně vědecké myšlenky. A podobné myšlenky, měl jich Pascal celou řadu, byly základem vzniku osvícenectví v Evropě, což nakonec vedlo i k obrozenectví u nás. A samozřejmě nesmí zapomenout i na jeho, tedy Pascalu v zákonu kapalinách. Učí se její děti ve školách dodnes. I to byl bléz Pascal. Jmenoval jsem také Voltéra, tak se na tohoto osvíceneckého filozofa také podívám. Vlastním jménem, a to se málo ví, se jmenoval François-Marie Arouet. Narodil se 21. listopadu 1694 v Paříži a zemřel 30. května 1778 také v Paříži v požehnaném věku 83 let. Nebudu podrobně popisovat jeho život, vezmu jenom to nejpodstatnější. S výborným prospěchem vystudoval a stal se tajemníkem francouzského velvyslanectví v Hágu. Zde však na něj padlo podezření, že měl milostné pletky s velvyslancovou ženou, a proto byl šupem poslán domů. Mimochodem, ty podezření byla, oprávně, byla oprávněná. Pořádně ho to naštvalo. A tak se stal brzy velmi známým svými epigramy a posměšnými pamflety na politiku a společenský život smetánky. Dotkl se nemile i vévody Filipa II. Solánsu po jeho zásahu strávil téměř rok ve vězení v Bastile. Jenomže ten spisek o vévody nenapsal tenkrát Voltaire, ale někdo jiný. A tak byl ve vězení více než 11 měsíců naprosto nevinně. Za to ho smetánka ještě více naštvala. S velkým ohlasem se setkala hned jenom jeho první divadelní drama o Oedipus. Povzbudilo ho to, ale další hra Henriáda již tak úspěšná nebyla. Za jeho pobytu v Hágu jej okousilo svobodu myšlenkářství a odpor ke šlechtě. V roce 1726 se pustil do jednoho z nejmocnějších příslušníků pařížské nobility, známého knížete Rohana. Ten jej nejprve nechal strašlivě zbít, opět skončil Bastile a nakonec byl vypovězen z Paříže. Ve vyhnanství pobyl tři roky a uchvátil jej tamní tehdejší osobnosti. Dostal se do Anglie. Ty osobnosti byly Pope, Swift, Swift, Bacon a Newton, ale i mnoho dalších. V roce 1734, to už byl opět vyhnanství v Paříži, zautočil na tehdejší šlechtu a vysoké úřednictvo kvůli nesvobodě obyčejných lidí, politickému útlaku, ale také náboženské nesvobodě. Ve spisu filozofické listy pak neobyčejně tvrdě zautočil na scholastickou metafyziku náboženské tmářství a na naprostou nefunkčnost, nefunkčnost pařížského parlamentu. Tímto spisem, a nebyl jediný, neboť filozofických listů bylo víc, v podstatě veřejnosti určil rysy a směr moderního myšlení. A parlament zachová se stejně, jako se i dnes chovají parlamenty plné neoblíbených a škodících politiků nařídil spálení jeho knih, zákaz publikování a vypátání dosud neznámého autora, protože se pod to nepodepsal. Nepřipadá vám to nějak povědomé, to, co se děje dnes? V roce 1764 publikoval svůj filozofický slovník, tam se podepsal, z části založený na vyprávění na francouzském, ale i pruském dvoře, a následuje přesto přesně totéž jako s filozofickými listy i s filozofickým slovníkem. Tento slovník byl tak nebezpečný, že Voltaire z obavy o svůj život jeho autorství opět popřel. Tak smetánku tento, tento spis rozdužil. V září 1764 byl filozofický slovník v Ženevě spálen rukou katovou jako kniha bezbožná, nemorální a svatokrádežná, jež uvádí v pospěch mystéria, dogmata, kázeň lidskou a autoritu božskou. Byl spálen spolu se spisy Žána Žaka Rousseaua. Monarchisticko-religiozní systém se samozřejmě bránil i krutěji. Tak ku příkladu v roce 1766 byl na hranici upálen nešťastný rytíř de la Bar, pro pouhé podezření zrouhání a současně s ním byl plamenum vydán i Voltérův filozofický, filozofický slovník, nalezený v jeho knihovně. Ten byl asi důvodem, proč tak strašlivě skončil. Každý systém, držící se za moci, za pomoci útlaku a je lhostejné, zdali se jedná o tělesné tresty, včetně mučení nebo popravy, či zda se jedná v současné době o tresty soudní, tak každý takový systém je odsouzen dříve či později ke svému potupnému konci. Nejinak tomu bylo ve Francii. O Voltérovi by se dalo mluvit dlouho, takže to zkrátím. Voltérovi myšlenky o volnosti a rovnosti lidí, jeho snahy o zlištění společnosti, aby každá lidská bytost mohla být šťastná, stejně jako jeho snahy o vytvoření náboženství, které by bylo založeno na rozumu, v mnohém inspirovali tvůrce nových náboženstech v době Velké francouzské revoluce. Voltaire byl svým založením bytostní demokrat. Často upozorňoval v době osvícenské na antické zkušenosti s atenskou demokracií Perikla a prosazoval, aby každý mohl své názory říkat beztrestně a svobodně. Jedním z nejvíce citovaných výroků tohoto osvícenského filozofa je věta Nesouhlasím s tím, co říkáte, ale až do smrti budu hájit vaše právo to říkat. Jenomže zde nejde o autentický citát. Není totiž známa žádná Volterova písemnost, ve které by byla zmíněná věta uvedena. Ve skutečnosti tato věta pochází z anekdoticky psaného Volterova životopisu, z knihy Přátelé Voltéra, která byla publikována až v roce 1906, a její autorkou, a nyní nebudu uvádět její umělecký pseudonym, ale pravé jméno, a to znělo Every Beatrice Hall, která žila v letech 1868 až 1956. Ta vycházela však z jiné podobné věty, kterou měl údajně Voltér napsat jednomu Abému. Ta věta zněla takto. Pane A.B., nenávidím to, co píšete, avšak položím život za to, abyste to mohl dál psát. A s touto větou přišel v roce 1963 Norbert Gutemann ve své knize o Voltérovi a zde tvrdí, že tuto větu napsal Voltaire v dopise A.B. Mula než 6. února 1770. Ten dopis skutečně existuje a byl již mnohokrát doslovně otištěn. Ale lze tudíž snadno zjistit, že v něm uvedená věta vůbec není. A proč se něco podobného děje? Voltaire skutečně několikrát pronesl a napsal, že svoboda projevu, slova by měla být nespochybnitelná, takže pro zjednodušení tohoto jeho stanoviska bylo použito onohorčení, byť není Volterovo autentické, nicméně doslova a do písmene vyjadřuje jeho myšlení. A proto je ta, také tato jeho věta v souvislosti s Voltérem často používaná. Tato osobnost, tedy Voltaire, pak ve věku 83 let zemřela 21. listopadu 1778 a je pohřben ve francouzském Panteonu. Svým dílem, myšlením a postoji a názory přispěl Voltaire nejen k evropskému osvícenství, ale v podstatě k tomu, v čem Evropa, jako společenství lidí donedávna žila. Dalším z těch, kdo přispěl ke změně chápání lidského osudu a života jako takového, kdo velkou měrou přispěl k humanismu a osvícenství, které v podstatě vedlo i k našemu českému národnímu obrození, byl filozof Jean-Jacques Rousseau. Narodil se 28. června 1712 v Ženevě, a zemřel 2. července 1778 ve věku 66 let na srdeční zástavu. I on je pohřben na francouzském panteonu. Byl francouzským filozofem, spisovatelem a pedagogem. Jeho myšlenky a dílo velmi ovlivnily francouzskou revoluci a následující vývoj kolektivistických teorií. Podstatou jeho filozofie bylo učením, že lidé se rodí dobří. Ale kazí se teprve špatnou výchovou, prostředím, tedy vinou společnosti. Neustále volal po návratu k přírodě a lidské přirozenosti, kterou spacoval v absenci novodobých dějin, jež člověka uvrhli do okovu konvencí a naprosto nesmyslných řádů a předpisů. Tvrdil, že dobrá rodina vychovává dobré děti a naopak vycházel z vlastní zkušenosti, neboť jeho matka mu zemřela na poporodní problémy pouze devět dní po jeho narození a v dětství mu strašně moc byla laskavá mateřská dlaň a láska. Již v deseti letech jej poslal otec na vychování k pastoru Lambersi Lambersierovi v Bosí, jižně od Ženevy, ale ten jej vzdělával pouze tím, že musel číst kalvinistická kázání a Plutarchovi životopisy. V roce 1724 jej dal otec do učení k notáři a v roce 1725 k ryteckému mistru, ale to rytí toho vůbec nebavilo. Pak se v roce 1726 otec znovu oženil a Jean Jacques se ocitl již naprosto na druhé koleji a mimo zájem otce. Proto 14. března 1728 ve věku 15 let Jean Jacques protestantskou Ženevu opustil. Farář města Confignon ho právě na květnou neděli přivedl k paní François Louis de Varens, která dva roky předtím konvertovala ke katolictví a ta se mladého Rusoa ujala. Ruso říkal maman, tedy matka, a pod jejím vlivem se vydal do Turína, kde konvertoval z protestantství ke katolictví. Byl od mládí i hudebně nadán. A tak v roce 1730 cestoval pěšky až do Neušatelu ve Švýcarsku, kde se učil hudbě. V roce 1732 získal místo hudebního mistra v Šambéry a o dva roky později, tedy v roce 1734, si její paní de Vorence povolala zpět k sobě, aby se stal jejím intendantem okamžitě se stal jejím milencem a žil v jejím zámečku, tak mezi námi ona si ho právě kvůli tomuhle tomu povolala k sobě samozřejmě. V roce 1739 u ní napsal svou první skladbu, která se jmenovala Sat paní Baronky de Varence. Poté neúspěšně předložil francouzské akademii svůj vynález nového notového zápisu, ale právě zde se přitom seznámil s Denisem Diderotem, dalším filozofem a další ženou Madame de Pinay. Ta mu zařídila, že se stal tajemníkem francouzského velvyslance v Benátkách. A ty jej okouzly nejen architekturou, ale především jejich republikánským zřízením, o kterém pak často s nadšením psal. Jenomže pobyt v Benátkách měl pro Rusova i záporný vliv. Vysocí představitelé evropských zemí Totiž očekávali tureckou invazi do Evropy s vyloděním právě Benátkách, a tak Benátky byly prolezlé intrikami, korupcí a špioni si zde podávali ruce. Ruso, jako držitel tajných informací, nesměl navazovat styky s benátskými rodinami, bylo mu nařízeno se veřejně neprojevovat a pokud by se dostal do kontaktu s cizími lidmi, musel to okamžitě hlásit. A to Rusova velmi trápilo. A práce jej přestala bavit, takže ji začal flákat, lidově řečeno, a byl po čase propuštěn. Přijel do Paříže, ale k obstarožní baronce de Várens se mu nechtělo. A tak se dal dohromady s pologramotnou švadlenou, ale nesmírně hodnou a obětavou ženou teré slavasérovou, která mu v průběhu času porodila údajně pět dětí. Ale zase prý, není to potvrzené, je všechny odložili do syročince v Paříži, ale nikde se o tom jako záznamy neexistují. O tom to se hodně psalo, ale písemné důkazy na to nejsou, že byly děti odloženy. Pokud by nějaké totiž byly a při přijetí děti do syročince se museli již tehdy pořizovat záznamy, tak ty se bohužel nedochovaly. V roce 1754 napsal Ruso operu La Muses Galantes, která měla být zahrána jako dar králi od vévody de Richelieu. Ten ji sice dal nastudovat, ale protivník Rusoa, který byl ale zároveň představitel, hlavní představitel pařížské hudby a měl velmi blízko ke králi, se obával přízně někomu jinému, nežli právě sobě. A tak Rousseau dílo strašlivě pomluvil, a de Richelieu operu stál. <kly> Poté se Jean-Jacques Rousseau začal intenzivně zabývat filozofií. V roce 1750 se zúčastnil v soutěže Dijonské akademie o nejlepší filozofické pojednání a svou prací Rozprava o vědách a umění, kde rozvedl svou myšlenku, že pokrok je synonymem skaženosti, porotu doslova fascinoval a v soutěži zvítězil. Poté složil velmi úspěšnou operu Vesnický věštec, která byla s velkým uznáním hrála do dokon, rána dokonce před králem a král Rusovi nabídl celoživotní stabilní příjem, pokud bude králi skládat další díla. Ruso to ovšem odmítl. Chtěl zůstat svobodný. Na Češ roku 1754 opět konvertoval zpátky ke kalvinismu, tedy k protestantství. Rok později pak přišlo to, co i dnes známe z politické alternativy, tedy závist a zášť. V roku 1755 přispěl do další filozofické soutěže dílem s názvem Rozprava o původu nerovnosti mezi lidmi. V tomto spisu byl mnohem nesměřitelnější a radikálnější než kdokoliv jiný. Zautočil přímo na autoritářskou vládu, což budilo nelibost nejen u vlády, ale i u krále a dvora. Jeden z prvních výtisků zaslal Voltérovi a ten, vyda, že mu vyrostl zdatný konkurent, ani Volter se neubránil, neubránil v podstatě, řekl bych, sebevyzvyhování, tak ten se jeho spisu doslova v tisku vysmál a označil za myšlenkový splašek. A právě přitom právě tento spis Rusova později vedl k politickým tezím francouzské revoluce nikoli Voltaire, Voltaireovi, Rousseauovi spisy. A tímto, co udělal Voltaire, naprosto zbytečně, se R R Voltaire Rusovi zhnusil, stejně jako celá literární Paříž. Tak popravdě řečeno, Voltaire si udělal mezi ostatními vysoce uznámanými osvícenci velmi mnoho nepřátel na život a na smrt, neboť byl velmi povýšený a domníval se, že jenom on sám má vždycky pravdu je nejlepší, je geniální a ostatní jsou jenom pov. Známe takové lidi i dnes, že? Proto také Volter nadával na všechny a na každého, samozřejmě výjima sama sebe. Důvodem byla jeho povaha a nesmírná ješitnost. I když byl jinak opravdu skvělým myslitelem, ale nebyl jediným a to právě on nechtěl uznat. V roce 1761 vzniklo Rusovo velmi významné filozofické dílo Julie a neb Nová Helioza. Bylo inspirováno jeho vlastním životem. Stalo se to takto. Madame de Epinay nabídla Jean Jacquesovi i jeho milence, švadlen, švadleně Teres, bydlení na venkově v klidné přírodě, v krásné krajině, která se přímo nabízela jako nejpříhodnější místo k přemýšlení. A zde, na okraji lesa, u Montmores, se zamiloval do vznešené a velmi kultivované ženy, do Madame Dudedot. Měl sice velmi hodnou, slušnou a odanou Térés, ale chyběl mu duchovní rozměr vztahu. Dnešním jazykem řečeno, i když Térés byla velmi hodná, neměl si s ní o čem povídat. A právě to se projevilo v jeho okouzení vzdělanou a duchoplnou ženou. Jejich kontakt však probíhal většinou jenom korespondenčně. Jenže bohatá Elizabeth Sofie Duhude. -du nebrala Rusova vážně. Však jeho dopisy se spíše podobaly monologu. Při jejich psaní žil totiž Ruso spíše ve své fantazii nežli v reálném světě. A právě tento podivný vztah vypsal ve své knize Julie nebo, no, nebo Aneb Nová Helioza. Román mu zajistil nejen veliký zájem, mnoho prodaných výtisků a tím i finanční zdroje, ale i mnoho dalších obdivovatelů, kteří knihu vnímali jako román, přičemž Ruso jej psal, tuto knihu psal jako filozofickou úvahu. V roce 1762 napsal pedagogické dílo Emil Aneb o výchově, které velice kritizovalo náboženství, monarchistickou dikta, diktaturu a vůbec všeobecné ponižování obyčejného pracujícího lidu, který přece vytváří svýma rukama všechna díla, nádherné stavby, úžasné mosty a to vše lid pilný a schopný vytvořil a přitom byl opovrhován, ponižován, vykořišťován a byl nucen žít v chudobě. Paryský parlament samozřejmě knihu zakázal. Byla zakázána i v Ženevě a Ruso byl poslán opět do vyhnanství. Odebral se i z Terés opět do Nojšatelu, který byl tehdy pod právou pruského krále. Ale i tam jeho dům oblehl nenávistný dav lupáků, za něž vlastně nesl kůži na trh. Šlo mu o život. A tak rychle přijal pozvání anglického filozofa Davida Huma a odjel do Anglie. Tam mu to ale nesvědčilo. Už po půl roce jej postil stihomam, dokonce obvinil Huma, že proti němu kuje pikle. Mimochodem, nebyla to pravda. Ale přesto se s ním Ruso rozešel ve zlém a pod smyšleným jménem Renault se vrátil do Francie. Konečně si vzal Teréze za manželku a v roce 1770. Kdy mu oficiálně vypršilo vyhnanství, se vrátil do Paříže. Sice mohl v Paříži žít, ale nesměl vydávat knihy. A tak, aby se uživil, pořádal soukromá čtení souk jeho knih, kde se scházelo mnoho intelektuálů, kteří se mu tím fakticky skládali na živobytí. Takový život byl ale psychicky velmi náročný. A tak se jednou, bylo to v roce 1771, pokusil o sebevraždu ve kterému ovšem zabránili dva náhodně kolem jdoucí strážníci. Po této události napsal svou nejvýznamnější knihu. Bylo to autobiografické vyznání, které doplnil další knihou s názvem Sny samotářského chodce a především těžce filozofickou knihu Russo soudí Žána Žaka, tedy sám sebe. Hm. Knihy se velmi rychle rozšířily mezi veřejnost. Dnešním návozu slovím bychom to označili jako samizdat a zároveň bestseller. A Ruso se stal ohromným pojmem k veliké nelibosti Voltéra. V roce 1778 mu nabízl Marquis de Girardin po hostinství ve svém domě na panství Ermenovil blízko Paříže. Ruso vděčně přijal ale právě zde jej zastihla náhlá smrt 2. července 1778. Hned následujícího dne po smrti známý sochař Houdon odlil jeho posmrtnou masku, již se později stala zdrojem spekulací o Rusově smrti. Marquis de Gerarden pohřbil mistrovo tělo na místě zvaném Ostrov Topolů. A na tom místě byl roku 1780 postaven památník navržený Hubertem Robertem a skonstruovaný žárpěn Jean Leserurem. Jean-Jacques Rousseau se stal i hned po smrti kultovní francouzskou postavou a jeho hrobka byla neustále navštěvována spoustou lidí. Francouzská revoluce vyzdvihovala, samozřejmě v počátku, než se zvrhla v masakr, jeho filozofii jako hlavní směr cesty, kudy by se měla revoluce ubírat a 11. listopadu 1794 byly při velkolepé ceremonii jeho ostatky přeneseny do pařížského panteonu. Jean-Jacques Rousseau se tak oficiálně stal jednou z nejslavnějších osobností francouzské historie vůbec. Ještě se musím zmínit o spekulacích o jeho smrti. Hned po jeho smrti se objevila celá řada nejasných okolností. Vznikly dokonce spekulace, že byl zavražděn kvůli jedickým vztahům a obrovskému zájmu o jeho dílo vyznání, jež mělo být podle jeho vlastních slov vydáno až po smrtně. Nic z toho se však věrohodně neprokázalo. Pravdou však je, že okamžitě po jeho smrti se stal jednou z nejvýznamnějších osobností francouzské historie a je tomu tak podnes. A moc mě to osobně připomíná, život a smrt a slávu Vincenta van Gogha. A proč má Jean-Jacques takový význam? Celé jeho dílo nabádalo k návratu k přírodě a čistému životu bez šílené honby za majetkem, postavením a mocí. Vyznažoval se celoživotně odporem k dědičné aristokracii a volal po lidských právech daných přírodou každému, stejně jako varoval před pohlcením lidskostí překotným vývojem společnosti až k její atomizaci. A to se děje právě dnes. Pro jeho myšlenky se stal hlavním filozofickým motorem pro vznik počáteční francouzské revoluce, která, až později začala terorem vyvražďovat své děti, zpočátku doslova naplňovala původní hesla revoluce, a to volnost, rovnost a bratrství. A právě francouzská revoluce, vážení, nastartovala nejen v Evropě velké změny, změny v chápáním směřováním společnosti, znamenala nástup osvícenství a uvědomění si důležitosti národa jako hybatele vývoje společnosti. Vezmeme-li v potaz, že právě osvícenství nejvíce přispělo k uvědomování si národní důležitosti, byla velká francouzská revoluce hlavním atributem této změni změny v myšlení lidstva. I české národní obrození mělo své faktické počátky v osvícenství a nepřišlo samo od sebe jako blesk z čistého nebe. V dějinách to vidíme při každé velké dějné změně. Podle některých výkladů, především filozofů, k nímž se řadili Ruso, byl faktický počátek osvícenství v 16. století v období renesance. Jež znovu, tedy renesance, odhalila velké hodnoty skryté v dílech anglických antických literátů a zákonech antického umění. Součástí nástupu národních uvědomění, stejně jako osvícenství, byla v počáncích reformace náboženství. Nás Čechy může těšit a můžeme být právem hrdi na to, že náboženská reforma která sice mnohem později zasáhla celou Evropu, ale lze říct si i svět, započala právě u nás. Samozřejmě musím mít na že úplný prvopočátek myšlenky vznikl v Anglii a to, když Wyclef začal vydávat své reformní spisy a publikoval své myšlenky, na které pak navázal Jan Hus a další, například Jeroným Pražský. Tyto reformní snahy vedly k brutálním pro Proti tahu vládnoucí aristokracie a vysokého kléru, což vedlo k církevním zločinům, upalováním reformátorů. Odpor obyčejných pracujících lidí pak dal vzniknout první revoluci na evropském kontinentu. A to u nás husitskými událostmi a válkami. Byly sice ukončeny. A tisíciletá nadvláda aristokracie a kléru se načas opět dostala. Dostala k moci a začala mnohem tvrději vykořišťovat lipt a upevňovat si svou moc. Nicméně semínko svobody, nejen pro vyvoleném, vyvolené, ať už v brokátu šlechty nebo v šatu prelátů, ale i pro ty, kteří těmto vrstvám privilegovaných svou dřinou umožňovali blahobytní život, tak toto semínko již bylo zaseto a začalo přinášet své ovoce. K tomu, aby ze semínka vyrostl vzrostlý a silný strom všeobecné lidské svobody, přispěli svými myšlenkami právě zmiňovaní filozofové. Jenomže k tomu, aby si národy začaly uvědomovat svou důležitost a sílu, muselo přijít ještě něco dalšího, co by, nese, co by se zarilo nesmazatelně do mysli lidí a jejich potomků. Musela. Zkrátka musela přijít francouzská revoluce. Díla Voltéra, Pascala, Rousseau a dalších filozofů podnítila prostý lid k odporu. Francie byla absolutistickou monarchií. Všechna moc byla na straně šlechty, vysokého kléru a státních úředníků. A tak zatímco si ve Versailles nechal král instalovat zlaté kohoutky, zlaté příbory a neskutečný přepich, Umírali ve Francii tisíce dětí na podvýživu a hlady. Společnost byla tehdy již rozdělena do tří stavů. První stav činil asi půl procenta obyvatel. Tvořili katoliští duchovní a římský katolicismus byl také jediným povoleným v náboženstvím zemi. Pravda, od roku 1787 došlo k částečné toleranci, nikoli však k zrovnoprávnění protestantů. Církev byla centrem politické i ekonomické moci. Vlastně na mezi 6 až 10 procenty veškeré půdy a v celé zemi měla nárok na desátek. Zároveň však měla katolická církev klíčovou součást každodenního života, protože krobě náboženských úkonů měla v kompetenci i školství. Jakým způsobem ve školách děti ovlivňovala je zřejmé. Záměrně v nich podnicovala strach ze všeho, co se vymykalo církev, církevním představám, dogmatům, vychovávala děti k poslušnosti a k bezbřehé podřízenosti církvy. Druhý stav představovala francouzská šlechta. V rámci níž lze rozlišovat tradiční šlechtu s dlouhodrženými tituly i rodovými majetky a původně bohaté představitele třetího stavu kteří šlechtický titul získali nově buď za státní službu ve státních úřadech, anebo prostě za veliké peníze. Do třetího stavu spadla pak zbyt, spadl pak zbytek společnosti. A to od bohatých obchodníků a intelektuálních profesí až po dělníky, rolníky a chudinu. V podstatě to ale byli všichni poddaní. Toto rozdělení ale nebylo něčím novým, žádným novým vynálezem. Nejbrž stoprocentně kopírovalo již raně středověkou tezi o trojím lidu. Toto rozdělení na trojí lid se začalo v Evropě praktikovat kolem roku tisíc a obyvatelstvo bylo rozděleno takto. První lid se stával z těch, kdo se modlí, tedy kněží. Tak se to tehdy psalo. Druhý lid se stával z těch, kdo pracují na sebe i na druhé, tedy venkovský lid. A třetí lid se stával z těch, kdo bojují, aby chránili toho, kdo se modlí, ale i toho, kdo obdělává půdu, tedy z válečníků. A tehdy mohla být válečníky pouze šlechta. Tudíž ten nejvýznamnější lid byl právě ten třetí, tedy šlechta. A třetí stav ve Francii představoval ty nejchudší a tvořil zhruba 98 francouzského obyvatelstva. Tam se totiž z těch třetího lidu, tak se stal ten stav šlechty a válečníků a duchovníků. Na místo trojího lidu to byly tři stavy. A v tom třetím stavu podřadném právě bylo 98% francouzského, procent francouzského obyvatelstva. Tudíž v době, kdy vypukla francouzská revoluce, měla Francie 25 milionů lidí. Z toho bylo půl milionu šlechty a prvátů a zbytek tvořila především chudina. Ve Francii, v době, když Doutnalo podhoubí revoluce, měla navíc jak šlechta, tak duchovenstvo mnoho daňových výjimek. Prakticky to znamenalo, že tyto dvě skupiny elit neplatily daně, které o to více dopadaly na nejchudší vrstvu obyvatel. Navíc Královský dvůr, což byla kapitola sama o sobě, natolik hýřil, že to spolu s placením armády a policie, které privilegovanou vrstvu chránili, přivedlo zemi téměř k bankrotu. A k té státní mizérii přispělo i počasí. V roce 1783 vybuchla velká islánská sopka Laky, což zapříčinilo velký pokles teplot v Evropě po několik let. Zároveň prach a sopečné plyny zakryly slunce, takže bylo méně slunečního záření, což se po několik let podepsalo na obrovské neúrodě. A přišel hlad. A přišla krize. A byla ještě podpořena ohromnými částkami potřebnými na hrazení armády v americké válce za nezávislost, která zrovna probíhala. Ve vládě tehdy byli dva reformní, reformní ministři, Nekr a Kelon, nebo Kalon. Ti přišli, aby odvrátili neúprostně se blížící státní bankrot s návrhem zdanit i dříve privilegované vrstvy. A to se požívačné šlechtě navyklé pouze odírat podané, nic neplatit a mít se dobře, samozřejmě nelíbilo. Nicméně se vláda daňovou reformu snažila protlačit a proto vypuklo v roce 1788 povstání proti vládě a reformě. Zasedl zvolený výbor nejvýznamnějších představitelů církve a šlekty a ten oficiálně reformy odmítl, jak jinak, že? Král Ludvík XVI. proto svolal na 5. května 1789 Generální stavy, které mu měli pomoci reformu prosadit, což se stalo poprvé od roku 1614. To ale bylo v předvečer 30. leté války. A tady vypukl problém. Platilo, že jeden stav, jeden hlas, tedy se hlasovalo nikoli v podle hlav, tedy jeden poslanec, jeden hlas, nejbrž jeden stav, jeden hlas. Třetí stav, tedy chudší, chudí lidé, vlastně to byly představitelé obyvatelstva mimo privilegované vrstvy, byl samozřejmě pro zdanění církve a šlechty, ale ostatní dva stavy to odmítli. Bylo to tedy dva hlasy proti jednomu hlasu. Nebudu podrobně popisovat všechny události vedoucí k vypuknutí velké francouzské revoluce, takže jen uvedu, že třetí stav měl nejvíce hlav, tedy poslanců. A nakonec 9. července 1789 ten třetí stav prohlásil ústavodárným národním schromážděním. Král sice ustoupil a uznal jej, ale zároveň odvolal pro všeobecný lid oblíbeného ministra Nekera, což opět vyvolalo ohromnou revoltu navíc, když král poslal do Versailles, kde se s ním konal vojsko. Na ně pařížané povstali, vnikli do královské zbrojnice, zabavili 32 tisíc pušek s náboji, ukořistili i další zbraně, ustanovili si ozbrojenou lidovou milici a časně ráno 14. července napadli vězení Bastilu, což byl symbol královského útlaku. Po pouhých pěti hodinách byla Bastila dobita. Vznikla pařížská komuna, tedy městská samozpráva a starostou Paříže byl zvolen poslanec Bailey, jeden z klíčových aktérů vzniku povstání. Část ozbrojených pařížanů se sformovala v Národní gardu, do jeho štřela se postavil progresivní šlechtic podporující reformy Marquise de Lafayette. A to byl fakticky počátek francouzské revoluce. Povstání v Paříži a faktické uchopení moci nad městem lidovými zástupci se rychle rozšířilo po celé zemi. Není divu. Obrovský hlad vládl po celé Francii. Revolucionáři vyhlásili poté své hlavní body do tří si to známých slov. Volnost, rovnost, bratrství. Stále však fungovalo království. I když změnou ústavy ze září roku 1791 vznikla konstituční monarchie, jakou dnes například známe z Velké Británie. <těk> Vezmu to velice zkráceně. Začali z matky. Vznikla velká demonstrace na vznik republiky, kterou dal Marquis de Lafayette gardou rozstřílet. Začaly být pronásledování radikálové a začalo vraždění. Někteří z původních zbornže bouřenců, například Danton, Marat, museli z Francie utéct, jinak by byli zavražděni. A právě v těchto časech se zrodila vzájemná nenávist, ústící do pozdějšího vyvražďování všech, kdo se názorově lišili od radikálů, mezi něž patřili Danton, Marat, Robespierre a další. Nejdříve byl gilotinou za jásatu tisíce pařížanů stěd král. O necelý rok později i vším lidem strašlivě nenáviděná Marie Antoineta ale k tomu se ještě vrátím s podrobnostmi. A Rakousko, zmítané Francii, vyhlásilo válku. Ta ale jenom vedla k další radikalizaci revoluce. Na druhou stranu se začali organizovat prostí lidé, kteří se hlásili do armády, aby mohli bojovat proti Rakušanům, ale i proti Prusům. Jejichž generál Brunšvik sliboval zničení Paříže a vyvraždění všech revolucionářů. Velmi četné oddíly dobrovolníků putovali pěšky do Paříže, aby ji bránili za zpěvu nové písně, složené právě kvůli této události, a jelikož pochodovali v ohromném množství z Marsej, začali novou revoluční píseň Marsejézu, později se stala francouzskou hymnou, a její dosud zpívat po celou tu dobu a nazvali ji kvůli tomu, že šli z Marseille právě Marsejezou. A nakonec se stalo nevyhnutelné. V noci z 9. na 10. srpna 1792 se v Paříži rozezněly zvony na poplach. Opět vypuklo lidové povstání, do jeho štěla se postavil právník Danton, lid zaútočil na královské sídlo, dobil ho, zajal krále i královnu a již jsem říkal, jak to s nimi dopadlo, ale to nejdůležitější přišlo 22. září 1792. Národní konvent vyhlásil francouzskou republiku. Stalo se tak pouhý den poté, co francouzské revoluční vojsko porazilo pruskou armádu u Valmy, donutilo ji k ústupu a obsadilo území, které prusové okupovali. Když se konala 21. ledna 1793 poprava krále Ludvíka XVI. šokovalo to celou Evropu. Tento akt sjednotil monarchistickou Evropu do protifrancouzské koalice a k Prusku a Rakousku tyto státy s Francí válčili, se přidalo i Španělsko spolu s malými německými a italskými státečky. Vůdcem této koalice se stala Anglie, pochopitelně. Později se ke koalici připojilo i Rusko. Francouzská revoluční armáda se musela z dobitých území stáhnout, aby bránila samotnou a velmi ohroženou Francii. Navíc v této době propuklo v kraji Vendé kontrarevoluční monarchistické povstání rolníků, kteří nesouhlasili s dalším násilným verbováním do vojska republiky. Dalším důvodem byl i nesouhlas postoje revolučních sil k círk církvi. Povstání podporovala samozřejmě šlechtá duchovenstvo, ale také Anglie i penězi. <coughs> v prosinci roku 1793 byl dokonce direktoriem, tedy pěti lidmi, kteří vrádli Francii od 2. listopadu 1795 do 10. listopadu 1799, vydán rozkaz <coughs> vyvraždit všechny obyvatele v 778 farnostech. Údajně v tomto rozkazu napsali a nyní citují. Je třeba zmasakrovat ženy, aby nepřibývalo dětí. Je třeba zmasakrovat i děti, aby z nich nebyli zbojníci. Ale o dalším vývoji samozřejmě opět v ohromné zkratce, o francouzské revoluci, o svícenství a ovšem, co přispělo k našemu národnímu obrození, si řekneme opět až za týden.